vyhráno. Připraví souhrada Jan. Dobrý, polož. Pojď. Pojď, když pršel, jo? A dejchej. Zaber. Pořádně dejchej. Pojď, pojď, pojď. Dobrý, pojď. Dejchej to pořádně, dejchej. Pojď. Tak dobrý, že se bož. Dobrý, polodí, dejchej, dejchej. Pojď pěkně. No, paráda, pojď. Utáhni si. Pojď, domů. Pojď si drobet, tak, pojď. Pojď, to utáž do konce. Dobrý. Pojď, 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 pojď. Dobrý, na konci si utáhneš. Pojď, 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 pojď. Jdeme. Pojď, Zaber. Jo, no pojď, zaber ještě. pojď, dej to. Poběhni. Pojď pěkný a poběhni. Pojď, pojď, pojď. A hlavně dejchej, ale. Ale se rozdejchej, když se uhneš. Pěkně. Tak a polož už. Tak a zaber. To je ono, to je ono. Pojď, pěkně jdeš, pěkně. Přitáhni drobet. Pojď, jedeme. Dobrý, pojď. Paráda, pojď. Pojď furt. Jo, no pojď, jedeme. 3 metry, pojď. Pojď furt, až na konce pojď. Až 2 metry, To je pojď. ono, Liboš. Pojď. Zaber. Jedu. Krásně, pojď. Unikající čas. Je tak, jak guma. Jo, zaber. Pojď. Zaber. To je ono. Pěkně, šup. Prodní, Ještě. koleno prodní, kolenem. Zaber. To je ono. To je ono. Ještě. Zaber. Kolenem. Ještě jednou. Zaber. To je ono. To bude. Pěkný. A ještě už jenom 4. Tak a zaber. Šup. Kopni kolenem. Šup už jenom 3. Zaber. 3. Pojď už 2. Zaber. Pojď. Poslední 2. Zaber. Pojď, Dvakrát, pojď. Šup. Ještě jeden. Pojď. Pojď. Paráda, Ještě jednu. Hop. Ještě jednou. Ještě zaber. Pojď, běž už, běž. Tak. Pěkně. Přehoď nohu, zákni tam. Pěkně. Tak a pojď. To je ono. Pěkně si to chyť. Heru. Jdeme, pojď, to vydrž. No, dobrý, Jsi v půlce, zaber. Jdeme. To vydržíš, pojď, hop. Pojď. Jo, no, pojď, to zdáš. Šup. Jdeme. 3. Zaber ještě 2. Pojď, zaber ještě. Šup. Pojď. Ještě jednou. Ještě jeden. Až zaber. Pojď. Pojď ještě. To je ono. Pojď a zahoď a pojď. To je ono. Pojď. Pojď. Hezky, krásně. Pojď zaber. Už ale. Dejchej se pořádně. Pojď. Tak a teď pěkně ho tam nasaď. To mezi nohy, to je ono, to je ono. Drobedníš. Pěkně. Tak, to je ono. Pěkně a zaber. Pojď už jenom kanistry. To je ono. Pojď. Popoběhni. A zaber. Teď se rozběhni. Dělej. Pojď.
Ano, pojď Luboši, poslední. Pojď, Ajru! Pojď, jdeme. Pojď, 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 pojď. Pojď! Pojď. Paráda.